Pane Frtělo, nejdůležitějším faktorem vítězství proti Vítkovicím bylo asi, že jsme se vrátili k tomu, co nás zlobilo v derby nebo proti Vlašimi, že jo? Tak jednoznačně bylo důležité to, o čem jsme se celý týden bavili, jak jsme si ty dva zápasy předešli, vyhodnocovali, a jsem rád, že hráči pochopili, že tudy vede cesta k úspěchu. Udělal jste změny v sestavě, že vlastně nasadil jste od začátku Doliho, kterýho jste chválil už po tom střídání proti Ústí, tak předpokládám, že vám udělal radost tím gólem minimálně. Udělal nejenom mě, sobě, hráčům, věřím, že i divákům, kteří možná v některých situacích byli zase trošku kritičtí, ale ten zápas má nějaký vývoj, musí respektovat i to, že ti hráči tam někdy je fáze nějakého sklidnění. Já vím, že s jídlem roste chuť a chtěli by, aby jsme každý zápas nějakým způsobem byli dominantní a dali 5 gólů, ale dnešní přístup byl excelentní a já dneska nemám víceméně co klukům vytknout, takže tohle je ta odměna za tu práci, kterou dneska předvedli. Trošku v nadsázce, tenhle víkend vyhráli všechny naše dorosty, Bčko vyhrálo 7-1, znal jste před zápasem ty výsledky a byl jste pod tlakem? My jsme vlastně pod tlakem sami pořád, ale každopádně jsem vnímal tyhle všechny výsledky, zároveň jsem vnímal i to taky trošku nadnesené, že nás čeká reprepauza a nerad bychom porušili ten náš rituál, takže kdyby se hráli zápasy jenom před reprepauzou, tak bychom byli jednoznačně na prvním místě. Teď nás čeká cesta na Duklu právě po té reprepauze a bude to takový zápas, ve kterém nám půjde o nějakých 30 bodů, nějaký takový milník, jakože můžeme získat 30 bodů na podzim. A teďka je možná brzo na toto říct, ale jako s čím tam budeme, nebo jak vlastně ten zápas berete to na závěr podzimu zrovna proti Dukle? No tak je to naše taková meta, kterou jsme si vytyčili cca před 4 kolama, že bychom minimálně těch 30 bodů chtěli získat a máme k tomu ještě jeden matchball, takže 2 týdny máme na to, aby jsme se na Duklu nachystali, aby jsme tu změnu počasí ve zdraví přežili a v tom prvním, eventuálně posledním kole odevzdali ten zbytek sil, který ještě hráči v sobě mají.